zážitek byl hodně o mých pocitech, o nutnosti transformovat je. A vlastně ta voda se mi stala symbolem citu, který prožívám, a najednou jsem se stala orlem. Ten orel se stal symbolem mý síly, byl obrovitánský. Stejně tak, jako je obrovská síla citu. Skrze tu bolest, kterou najednou jsem jenom nahlížela v té vodě a nechávala ji uplynout, jsem najednou začala cítit svoji sílu a sílu vlastně těch křídel, které mi dávají city i srdce, i sílu vůle. Tohle to jsou vlastně dvě mytické zvířata pro mě, nebo možná i totémový zvířata, tak jak jsem je poslední dobou prožívala. Tygr jako symbol vůle, symbol ohně, a orel jako moje touha lítat znovu. S technikou holotropního dýchání ve vodě jsme se setkali prostřednictvím doktora Milana Hrabánka. Milan Hrabánek je lékařem a psychiatrem s více jak 20letou praxí v oboru, také certifikovaným instruktorem holotropního dýchání. Titul lékaře všeobecného lékařství získal v roce 1991 na Masarykově univerzitě v Brně. Od roku 1991 pracoval jako všeobecný lékař ve svém rodném městě Opavě. Od roku 1993 začal pracovat v oboru klinické psychiatrie, oblasti léčení závislých osob a osob s duševní krizí. Můj zájem o psychiku člověka se vynořil poté, co jsem jako praktický lékař nastoupil ve Slezské nemocnici v Opavě a následně na psychiatrické léčebně v Opavě. Uvědomil jsem si, že řada somatických onemocnění se váže právě na psychiku člověka. V léčbě psychiatrických onemocnění u mých klientů jsem však postrádal nástroj, který by jejich úzdravu urychlil. Začal jsem se zabývat různými možnostmi alternativní léčby a jednou z těch možností v rámci postgraduálního mého vzdělávání byla také možnost studia na Grof Transpersonal Training a studia holotropního dýchání. Techniku holotropního dýchání dnes využívám zdárně v léčbě nejenom psychických, psychiatrických, ale také právě psychosomatických onemocnění. Holotropní dýchání v neobvyklém vodním prostředí uspořádalo občanské sdružení Holos v rámci Mezinárodního dne holotropního dýchání. Svůj netradiční holotropní proces přijeli prožít účastníci z České republiky, Slovenska, Polska a Francie. Teda vítám opakovaně na Mezinárodním semináři holotropního dýchání ve vodě. Vítám vás na takovém výjimečném semináři, protože holotropní dýchání děláme v současné době jako jediní na světě. V roce 1995 se doktor Hrabánek stal řádným studentem Grof Transpersonal Training v Mill Valley v Kalifornii ve Spojených státech, který ukončil v roce 1997 řádnou certifikací u profesora Grofa a zařadil se tak mezi přední odborníky u nás i ve světě v oblasti holotropní terapie. Od poloviny 90. let působí v Itálii na pozvání organizace Sidro, kde se věnuje léčbě lidí se závislostí a s duševní krizí s využitím poznatků transpersonální psychologie a techniky holotropního dýchání. Vede odborné přednášky na univerzitách, institucích a komunitách v Palermu, Miláně, Florencii i Bari. V roce 1997 se stává přímým spolupracovníkem profesora Grofa na celoevropské úrovni. Je pověřen k organizování a vedení Grof Transpersonal Training výcviku v italském Rončeňu. Profesorovi Grofovi pomáhá vést týdenní vzdělávací programy výcviku a rovněž asistuje jako facilitátor holotropního dýchání. Počátkem roku 2000 se vrací zpět do České republiky, rodného města Opavy, kde zakládá Centrum Holos a pokračuje ve své praxi a výzkumu mimořádných stavů vědomí navozených technikou holotropního dýchání. Je prvním v České republice, kdo začal individuálně u dětí a dospělých holotropní terapii aplikovat v léčbě psychosomatických a psychiatrických onemocnění. Jeho vědecká a publikační činnost k tématům závislosti a léčby je od roku 1998 prezentována na mnoha vědeckých konferencích a kongresech u nás i v zahraničí.
Spolupracuje s vědeckými pracovišti Masarykovy univerzity, Biofyzikálním ústavem Akademie věd České republiky v Brně. Externě přednášel na Jagellonské univerzitě v polském Krakově, Katovicích a Slezské univerzitě v Opavě. Od roku 2007 působí jako docent na The Free Swiss University of St. George's v oborech transpersonální psychologie, psychodiagnostiky a psychoterapie. Jeho vědecké bádání se koncem 90. let zaměřilo na vytvoření kvalitního teoretického zázemí pro praktickou aplikaci holotropního dýchání ve vodě. Techniku holotropního dýchání, tak jak je všeobecně známo, vyvinuli v 80. letech Stanislav a Christina Grofovi. Technika využívá 4 základní nástroje. Tím prvním nejdůležitějším je cílená práce s dechem. Jedná se o práci dechu zaměřenou tak nějak jako dovnitř, do sebe. Druhým nástrojem je evokativní hudba. Třetím nástrojem je pak cílená práce s tělem. A čtvrtým je arteterapeutické zpracování zážitku do takzvané mandaly. Při pohledu zvnějšku se technika holotropního dýchání aplikovaná ve vodním prostředí může zdát jako nebezpečná. Avšak opak je pravdou. Neb právě ono vodní prostředí je tím prvním, ve kterém se v okamžiku našeho početí nacházíme a vyvíjíme po dobu dalších 9 měsíců. Při vlastním procesu se sice mohou vnější projevy jevit jako dramatické, avšak vnitřní vnímání člověka v holotropním procesu je mnohdy zcela odlišné. S holotropními stavy nebo s holotropním dýcháním jsem se seznámil zhruba před 1,5 roku, kdy jsem v podstatě procházel jakousi životní krizi. Odborná medicína by to možná jmenovala depresema. Ta klasická medicína, která v podstatě do mě cpala samé prášky, mě nikam neposunula. Byl jsem v takovém mrtvém bodě. Tak jsem se dostal v podstatě do fáze, kdy mi bylo doporučeno zkusit tuto techniku holotropního dýchání, že je to úplně něco jiného. Před tím 1,5 roku jsem prožil první holotropní dýchání a od té doby bylo asi 11. Ale rozhodně je tam vidět výsledek. Sám ho cítím, sám ho vnímám a z tohoto důvodu jsem se začal zajímat v podstatě i o holotropní dýchání ve vodě, jelikož jsem se dozvěděl, dočetl, že je to asi ten nejintenzivnější prožitek, který se dá skrze tuto techniku zažít. Uvidíme, nechám se překvapit, opravdu se na to těším, jaké to bude. Jak se holotropní dýchání ve vodě liší od obvyklých sezení? Dýchání probíhá ve trojicích. Každý dýchající má k dispozici 2 asistující. Dýchající dýchá ve vodě na plovoucích pontonech. Pro zesílení prožitku je voda v bazéně neustále ohřívána na tělesnou teplotu. K navození změněných stavů vědomí využívá tato metoda zrychleného dýchání a evokativní hudby. Tyto stavy otevírají člověku přístup ke všem rovinám lidských zážitků, umožňují poznávat kořeny našeho neproduktivního chování, potlačovaných emocí a energií, které jsou v tomto procesu uvolňovány a přetvářeny. Nechme stišit hladinu nejenom vody, ale i naší mysli a pomalu začneme. Nejprve si svůj dech pouze uvědomme. Nádech i výdech. Jsme plně soustředěni jenom a jenom na svůj dech. Nyní s tímhletím dechem pomalu začneme vstupovat do holotropního procesu. A může být nám nápomocná také k tomu dechová mantra. Jsou to 2 slůvka. S nádechem slovíčko ham, s výdechem sa. Ham, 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 sa.
hamsa, hamsa, hamsa. Za chvíli začne hrát hudba, vy se nalaďte na rytmus hudby a my vám přejeme šťastnou cestu. Jako hrozně jsem si to užila v tom smyslu, že jsem si prostě uvědomila, že jako opravdu můžu dělat, co chci, že prostě nemusím vůbec nic. Cokoliv udělám, tak vlastně nemusím na nic ohlížet, že jenom prostě potřebuji, aby mi bylo dobře. Potom až jsem si uvědomila to, jak jsem na tom sluníčku a jak je to jako příjemný. Ano. Jak vysvětlo úplně nakonec. A jinak. To bylo takové symbolické, to světlo, které se tam najednou objevilo, že tak mně přišlo, že vytáhlo vás všechny právě, že to bylo úžasné. To jsem jako pak začala vnímat tu hudbu pořádně. Ano. Tak jsem šla ještě i za tím reprákem, i za tím světlem. Ale cesta pěkná. No tak jsem ráda, že se mě podařilo úplně jako vypnout tu hlavu, že mě jako ani jedna myšlenka za celou dobu, jenom prostě bejt. Mandala povedla se nějaká vytvořit? Taky jsem neměla žádný jako obrazy. Můžeme ukázat tak nějak na lidi? Ale jednu chvíli jsem tam měla
takový pocit, já jsem si pak ještě i vzpomněla, když jsem to kreslila na mandulu, kterou jsem kreslila minule. Minule jsem vlastně kreslila jako zemi, kterou objímá jako žena nějaká. A tady to je podobný, akorát, že to není země, ale prostě byla nějaká šedá koule, jenom tvar, jako kulatej. A ten zase objímalo něco, co mělo jakoby tvar dítěte, ale myslím, že to nebylo dítě, jenom tvary to byly, nebyly to žádný věci nebo žádný bytosti. Já jsem začínal v roli Sitra, což byl taky poměrně silný zážitek. Cítil jsem je takový dojetí, jako je prostě na konci vyšlo to slunce a hrála taková ta jakoby klidná, prostě jako emotivní hudba. Bára tam byla prostě zaháknutá v takovém jako opravdu takový pozici, že to připomíná opravdu to něco hodně dětského, jo, taková ta jakoby přirozenost. To tělo plove v té vodě, opravdu jsem měl slzy v očích vlastně, myslím, že na to měla hodně vliv ta voda. Že ta voda, že a ty slzy, nebo ty emoce vlastně, to je jakoby propojený. A odpoledne, teda, když jsem dechal sám, tak pak to šlo prostě hodně do něčeho dynamického, vlastně do zvuků, jako, jak říkám, fyzický, a hodně pomohly ty intervence, které jsem mnou dělal. Vlastně tam byly takový, jako, že mám pocit, že jsem jako dvakrát zažil nějakou porodní jako fázi. Nejdřív jeden bych řekl, že byl takovej jako ženský, jako víc spojený jako s mateřskou energií, že jsem víc jako, že jsem tam opravdu jako vydával takový zvuky, že jsem jako plakal. Jsem doopravdy plakal, ale byl to takovej jako, bylo to něco, co nebyl to jako klasický pláč, že jsem cítil, že fakt vydávám ty zvuky, jaký vydává to malý děcko, jako když je prostě malý, jo. Vůbec bych to nedokázal napodobit vědomě, kdybych chtěl. Tak v podstatě jsem se dostal k nějaký další fázi. Milan mě tam jako začal dávat nějaký protitlak a vlastně pak jsem se jakoby takhle jako dozadu tou hlavou vlastně začal jako cpát. Tak mě vlastně opalil tím prostě radlem a fakt jako mi dal tvrdý jako hodně úzký průchod a tam plně jako základní syrovou emoci, jako že ho tam teď musím dostat, protože jinak, nevím, se utopím nebo jo, prostě, že jde jako o život. Cítil jsem, že to je hrozně dobrý, jo, že jsem fakt jako se o to musel porvat. Určitě jsem nikdy nic takhle intenzivního v tomhle směru jako nezažil. A jsem za to vděčný. Bylo to takový, zase takový smutný. Bylo to hodně úzkostí, nějaký nenaplnění dětských potřeb základních. Když mi byla pořád zima, tak si myslím, že to bylo asi hodně, že mi chybělo prostě nějaký rodičovský živočišný teplo. Měl jsem tam i hodně bodyworku. Hodně příjemný bylo to prostě radlo. Takový objímající tlak, ještě větší na to tělo, když vytvářela to voda. Tak jsem to měl víceméně jenom emoční, taky jsem neměl žádný vizuální tlak. A my víme, že se rodil císařským řezem, že? Kde tenhle typ zážitku, který si před chvílí zmiňoval, tak právě mají velice často lidé v holotropní vévodě. Je to ta aktivace té vzpomínky, kdy jsme byli jakoby v vozovkách vyrváni z toho matčina lůna, že? Na ten vzduch a když najednou z toho tepla, z toho příjemného prostředí jsme zažili ten chlad, no, nemluvě, a to nevíme o způsobu vedení toho porodu. Jak s námi bylo nakládáno těsně po něm, že? Takže to je taky velice důležitý aspekt už na té okolo porodu, té perinatální úrovni, jo? Který pak v nás může zachovávat tyhle ty vzpomínky a emoce a pocity vážící se na ten pocit třeba osamění, opuštěnosti, nedostatečné péče o nás. Tady se to velice často vrací. No, ta voda to umožní. To bylo daleko silnější než kdykoliv holotrop předtím. A k mandale podařilo se ti něco namalovat?
tady tohle plot, jsem jakože jsem já s dospělým obličejem. Aha, ano. Tady se nějak jako rodí skrz ty dva elementy mužské a ženské. Aha, jo. Do světa jako. Ten pocit, jak jsem jakoby vypadnul z těch pontonů, jak jsem je zhodil a skončil jsem v té vodě, to byla totální svoboda, to bylo takový ten pocit asi, který prostě celý život jdu, co prostě hledám, tady ten, ta svoboda. A já jsem právě takový se mám delfína, protože já jsem cítil úplně strašně zpříznění tady s těma vodníma savcema, jakoby my, ale o něco dál. Cítil jsem toho delfína jako, ale věděl jsem, že to je jakoby porod, jako dítě prostě, jak se dostane do té vody. A ten první pocit, jako člověk, jak jsem se cítil být jako v lůně, tak jsem si říkal, že je to boží a že není nic lepšího. Potom byl ten tlak prostě toho procesu, toho rození, ten byl strašně jako utrpení, jako práce prostě. A pak, jak jsem se narodil, tak jakoby jsem se ocitl v té vodě, tak najednou jsem cítil, jako, že konečně teď to začne. Prostě teď bude ta sranda. Teď bude ten život? Teď to bude, no. Na samym początku bardzo ciężko mi było wejść w sam proces, ponieważ było dla mnie takie niecodzienne doświadczenie, to, że byłam z moim synem. Te pierwsze odczucia to było takie doświadczenie mojej rzeczywistości tak naprawdę, tego co mnie otacza. Było tam trochę smutku i takiej samotności. Ale też bardzo takie pozytywne było to, że jednak był przy mnie mój syn, bo to pozwoliło mi odczuć, że ja tak naprawdę nie jestem sama i że jednak ja jestem potrzebna. Jestem w takiej sytuacji trochę życiowej, myślę, że już trochę się z tym pogodziłam. Ja jestem po bardzo trudnym rozwodzie i po związku, który nie trwał długo, ale był bardzo toksyczny dla mnie. Poza tym też doświadczałam właśnie jako dziecko takiego poczucia odrzucenia, kiedy nie byłam w ogóle przytulana nigdy w życiu. I chyba właśnie dodatkowo jeszcze to negatywne małżeństwo bardzo źle na mnie wpływało. Po takich doświadczeniach tej takiej codzienności, kiedy już tak troszkę emocje trochę odpadły, ponieważ ja też na samym początku zaczęłam gdzieś tam płakać, ale to wszystko we mnie jakby zbierało. Potem to się uspokoiło. Właśnie kiedy odczułam tą obecność mojego syna, który chociażby podał mi chusteczkę, prawda? To było takie niesamowicie oczyszczające i czułam, że ja czegoś potrzebuję, a on jest już obok mnie. To było takie niesamowite doświadczenie. W pewnym momencie nastąpiło taki przełom w tych moich odczuciach. Zobaczyłam taką świetlistą postać, która jakby odpycha to, co się dzieje dookoła mnie, czyli całą tą taką rzeczywistość, tą ciemność, i pokazuje się takie światło. Narysowałam dwie mandale i to jest taka pierwsza mandala, w której właśnie pokazuje się ta świetlista postać. I chyba od tego momentu moje przeżycia były bardzo przyjemne. Była muzyka, płynął taki spokój i odczucia były takie, że ja jestem w dole, ale gdzieś dookoła mnie jest niesamowicie dużo przestrzeni, dużo światła, coś takiego niesamowicie pięknego i przyjemnego, w kierunku czego chciałabym dążyć i tak naprawdę chcę iść. Tu jest jeszcze druga medala, która właśnie pokazuje między innymi to, że jest postać, która chce się bawić, tańczyć, ale są jeszcze wciąż takie więzy, które mnie trzymają. No, fajnie było, taka trochę przerwa od tych wszystkich codziennych zadań domowych, kartkówek, odkupywania rzeczy, które rozwalę w szkole. Przypomniała mi się taka gra, w którą grał tata, jak miałam 5 lat. Była bardzo interesująca, ale później po nocach nie mogłem spać. Przez następne 2-3 lata, jak ktoś powiedział Uncharted albo Eldorado, chciało mi się żygać. Teraz pomyślałam, że ta gra była jednak śmieszna. No takie, na początku były takie zawroty.
jak on začal špírovat. Neviem, ręce sobie strasznie opaćkałem. No to by bylo na teda. Já jsem se jakoby vyloženě těšila na to, až už jakoby to začne. Protože tím, že jsem si už prošla jakoby nějakými takovými procesy, tak vím, jak je to neskutečně osvobozující, když člověk jakoby skočí takzvaně do tlamy a nechá se vlastně sežrat tím vším, co vychází. A vlastně i ta schopnost nechat se tím sežrat je si myslím hodně důležitá, protože člověk to nezastaví v polovině, ale je schopen tu emoci skutečně kdyby přetransformovat nebo vypustit. Zažila jsem tam obrovský stav uvolnění, kdy jsem byla úplně prostě bezvládná, položila jsem se na bok jakoby tím tělem a ten pocit, prostě když si vybavím, tak to bylo fakt jakoby Sačit Ananda, jakoby to bytí vědomí blaženost v tom pravém slova smyslu. Paulina tam v různých fázích se hrála hodně důležitou roli, kdy jsem si tam uvědomovala vlastně nějaké věci, nebo uvědomovala spíš prožitkově z dětství. Takže hodně ta role jakoby matky, nebo ta podpora toho bezpečí, té ženské energie. No a to ta Paulina mi dodala úplně úžasně, potom třeba i ten závěr si vzpomínám, když jsem se jí vlastně svinula a to bylo silný, že jsme se drželi za ruku a já jsem cítila, jak to jde ven, jak se to osvobozuje, jak se můžu semknout, jakoby, jak se můžu spojit jakoby, s tou matkou, s tou ženskou energií, tak to bylo hodně silné a příjemné. Takže celá ta důvěra v ten proces, měla jsem tam velkou důvěru v lidi, kteří kolem mě byli se mnou, ať už to byli, co jste byli přímo u mě, nebo co jste byli kolem, tak mě pomohlo vlastně to takhle jakoby prožít, jak jsem potřebovala asi. No. Takže že cítím jakoby úžasně, i když jsem jakoby unavená, protože jsem byla v tom spánku, ale cítím se ve svém těle, cítím prostě nic mě nemám žádný rušivý jako projevy energetický, protože hodně se něco cítím jakoby i fyzicky, že jsem v poslední době čistý čakry. Jenom kdybych se vyspala, tak já mám pocit, že můžu lítat, že můžu prostě ven, že můžu žít, že můžu fungovat tak, jak prostě před nedávnem úplně přirozeně krásně. Takže a věřím tomu, že to bude se stabilizovat, protože už i ten spánek tomu jakoby nasvědčoval, že ten klid jakoby mohl nastat. Což neznamená, že zase ty prožitky nějaký budou, ale už to bude na takové té běžné úrovni, jakože přijde emoce, zase odejde, že vy to jenom pozorujete, vidíte a necháte to jakoby odejít, nebo jakoby vnoříte se do toho, prožijete to a je to pryč. Lidi, kteří pracují s tím typem té psychospirituální krize, tak jak ty s tou kundalini, tak ty holotropní procesy opravdu působí katalyzačně. Když pracujete hodně i s tím tělem, s těmi emocemi, tak ten časový interval, který se dá říct je poměrně krátký během toho holotropního procesu, to je 3,5, 4, 5 hodin někdy, tak to vyjde poměrně rychle ven. Ano, a upraví se to bioenergeticky na té úrovni právě toho čakrového systému, tak jak to Helenka ji popisovala a dochází ten pocit toho, jakože si mohu odpočinout, vydechnout, jo, uvolní se to ze mne, takové stišení vnitřní. Zážitky při holotropním dýchání je možné shrnout do 4 prožitkových rovin. V první rovině se setkáváme se zážitky fyzickými, od brnění těla přes energetické vibrace, případně zážitky opuštění těla. Druhým typem zážitků jsou naše zážitky spadající do naší autobiografie, kdy se v čase můžeme vracet k prožitým událostem našeho života od současnosti k událostem, které se odehrály před rokem, 5, 10 lety až do našeho dětství k zážitkům do období batolecího a kojeneckého. Třetím typem zážitků jsou ty, které se vztahují k našemu porodu a nitroděložnímu vývoji a čtvrtým typem jsou pak zážitky transpersonální. Silný zážitek, že mi přišlo, že to je jako porodka hodně taková důležitá přelomová chvíle. Ten porod tam nějaký asi proběhne, že se nějak tak jako vrtěl pod tou můj paži. Pro mě zajímavé bylo třeba ztracení hranic, to znamená hranic mezi mým tělem a tím okolím, ať už to byly třeba, já nevím, pocit teploty, jo, nebo to byl pocit jakoby toho vnímání toho těla jako takového, to znamená hmat.
Holotropní dýchání ve vodě umožňuje některým lidem ještě mnohem snadněji, zcela spontánně prožívat případně i okamžik svého porodu, a to s fotografickým detailem. Tyto zážitky lze zařadit do tzv. Groffových perinatálních matric. Setkáváme se se zážitky, které jsou svým vnitřním obsahem spojeny s vodou v různých jejich podobách. Technika holotropního dýchání jako jedna z metod transpersonální psychologie umožňuje lidem se zcela bezpečně setkat s materiálem, jenž je uložen v jejich nevědomí a který může být příčinou jejich potíží. Dojde-li ve zcela bezpečném prostředí ke znovu prožití takových zážitků, dochází k jejich emočnímu vybití a tím k odstranění příčin projevu například našeho neproduktivního chování. Technika holotropního dýchání byla ještě v 90. letech minulého tisíciletí ne až tak zcela přijímána odbornou a laickou veřejností, jak je tomu dnes. Dnes se na vybraných pracovištích a centrech využívá k léčbě psychosomatických, psychických a psychiatrických potíží. Je součástí léčebných programů pro závislé, pomáhá lidem zvládnout těžké životní situace a je nástrojem pro hlubokou relaxaci a prevenci proti stresu a syndromu vyhoření. Pro koho je technika holotropního dýchání určena? Můžeme mít na to dva úhly pohledu. Jeden je ten, že techniku holotropního dýchání můžeme užívat u lidí s různými psychickými, psychiatrickými a psychosomatickými potížemi. Dále u lidí, kteří jsou v nějakém ozdravném programu, třeba pro závislost. Může to být také doplňková léčba u lidí závislých na různých psychoaktivních látkách, ale i u jiných typů závislostí, jako je gambling, závislost na alkoholu. Technika holotropního dýchání ale je určena také lidem, kteří třeba v životě se dostali do nějaké těžké životní situace. Ať už jsou to úmrtí, rozvody, rozchody, ať už je to ztráta blízké osoby, ztráta zaměstnání či jiné. Je také určena lidem, kteří pracují s nemocnými lidmi nebo lidem, kteří jsou ve velkém stresu, zátěži, a to jsou lidé třeba z pomáhajících profesí. Je určena také psychologům, psychiatrům, zdravotnickému personálu, sociálním pracovníkům, lidem z vrcholového managementu, lidem, kteří se zabývají také ale i uměleckou činností. A tady je velký prostor, kdy se u těchto lidí setkáváme s velkým rozvojem jejich kreativity. Je to v oblasti výtvarného umění, ať už se jedná o malbu, sochařské práce, ale i o případně muziku. Techniku holotropního dýchání ve vodě jsem nejprve využil k řešení svých osobních problémů. Postupně se pro mě potom stala nástrojem k nalezení vlastně duševní rovnováhy. Kromě toho mi také přináší schopnost se soustředit v životě na důležité věci, na práci, na studium i na bojová umění, kterými se zabývám. Na holotropní dýchání ve vodě nyní chodím podle potřeby, třeba jen jednou za rok, podle toho, jak se cítím a jak se mi daří zvládat záležitosti v mém životě. Paní Jana překonala období své psychospirituální krize a ve svých kresbách se v průběhu času znovu vrací ke svým holotropním zážitkům a nechává se jimi inspirovat. Svá díla dnes již prezentuje na výstavách holotropního umění, které pořádá pod záštitou občanského sdružení Holos po celé České republice. Snaží se tak prostřednictvím těchto výstav přiblížit svou cestu, kterou v rámci své krize prošla. Před 3 roky jsem zažila psychospirituální krizi, která v určitých cyklech trvala do nedávné doby. Holotropní dýchání se mi stalo velice účinným pomocníkem v těch stavech, kdy hledám sama sebe a kdy je pro mě důležité najít spoustu otázek na základní existenciální záležitosti, od otázek smrti až proč tady jsem a kdo vlastně jsem. Dýchání je vlastně způsob, jak tyhle ty otázky v sobě katalyzovat, jak najít v sobě energii na řešení těch zásadních věcí,
někdy i přichází odpovědi přímo během dýchání. A je pravda, že v dnešní době dýchám 10. rokem a přesto pořád v té technice nacházím něco nového, inspirujícího, je pořád zajímavá a pořád mě překvapuje tím, co všechno se dá díky tomu řešit, jak moc může být užitečná a čím dál víc mě to fascinuje.